Přeji zlatý a růžový den. Ahoj, já jsem Šárka z Ozdob dortu. Dnes si spolu upečeme těsto na základní korpus. Tento recept mám nejradši. Je totiž vždy nadýchaný, lehký, vláčný a snadno se peče. Tento recept můžeme péct v klasické formě na dort. Já jsem si dnes připravila ráfek. Jeho použití vám názorně ukážu. Stačí, když si ráfek nastavíme na velikost, kterou chceme. V tomto případě je to průměr 20 cm. Poté si připravíme arch pečícího papíru. Ráfek položíme na pečící papír a pečící papír omotáme kolem ráfku. Když máme ráfek takto připravený, stačí formu vymazat máslem a vysypat moukou. Já ráda vysypávám ořechy, piškoty, kokosem, ale nechám to čistě na vás. Máslem vymazaný a moukou vysypaný ráfek předáme na plech na pečení. S rávkem už nějak nehýbeme. Na korpus budeme potřebovat 6 vajec, 240 g cukru, já jsem použila krystál, 240 g hladké mouky prosáté na jemno, špetku soli a 6 lžic oleje. Nejprve si oddělíme bílky od žloutku. Bílky a žloutky jsme si připravili a nyní si vezmeme velkou misku. Budeme potřebovat taky šlehací náčiní. Mně postačí tento kuchyňský tyčový mixér. 6 bílků se špetkou soli ušleháme do pěny. Postupně budeme přidávat 240 g cukru. Do směsi přilejeme 6 lžic oleje. Poté přidáme žloutek po žloutku. Nakonec už jen promícháme 240 g hladké mouky. Až se mouka spojí s vyšlehanou směsí, nalijeme těsto do rávku. Těsto máme v rávku a teď ho dáme péct na 180 stupňů zhruba na 30 minut, až bude barva zlatohnědá. Po upečení nám korpus krásně vyběhl a získal zlatavou barvičku. Teď můžeme korpus vyndat z rávku. Vzhledem k tomu, že jsme rávek vymazali, půjde to snadno. Hotový korpus jsme nechali vychladnout na mřížce a máme hotovo. Já vám přeju sladký den a zase někdy.